teď se podíváme na cvik se švihadlem. Jednoduchý základní cviky se švihadlem. Můžeme skákat s nožmo, nebo můžeme skákat na střídačku, nebo pouze po jedný. Střídat to, jednoduše se si vyhrát. Je to velice dobrý cvik, jak na rozehřátí, tak i na fyzičku, plus koordinace celého těla, protože je nutné, aby tělo zvládalo vnímat pohyb nohou, rukou, že současně. Dále se pracujou dobře na tom lejtka, protože skáčeme po špičkách, jsme pořád rovně, hlava koukáme před sebe.